Takže ahoj příznivci HZ Boilies, tenhle rok jsme si pro vás přichystali novou řadu, a to řadu Active Protein. Active Protein z toho důvodu, že Boilies je fakt nadupaný rybíma moučkama a dalšíma ingrediencema, které tam patří. Je tam velký podíl LT moučky a přichystali jsme to v několika příchutích. To konkrétně koření. Tato koule je fakt jako super kořeněná. Je tam znát trošku známka toho chili. Je tam velký podíl rybích mouček, takže na rybí bázi. A krásně odbaluje. Takže super kořeněná koule. Další příchutí je chobotnice, která má v sobě krevetovou moučku a další moučky z těchto plodů, takže čistě masovka, taky super kulička, ale doporučuji, kdo má rád tady ty příchutě. Příchuť ryba, takže tady je fakt velký podíl LT moučky, rybí esence a dalších rybích mouček, takže taky masová koule. Další je jahoda. Tady ta jahoda v sobě nemá ani kousek nějaký rybí moučky. Je udělaná z moučky z lymfatizovaných jahod, což jsou jahody, které jsou mrazem sušený. A je v ní dávka sušeného mlíka. A tahle kulička je čistě jenom sladká. Krásně voní takovou smetanovou mléčnou jahodou. A neskutečně dobře odbaluje. V okamžiku, kdy spadne do vody, tak hezky odbaluje to sušené mlíko a dělá kolem sebe takový hezký kouřový mrak. Dále máme ještě mušly a GLMO. Tyhle koule jsou taky na rybí bázi, takže masovky. Ke všemu samozřejmě máme jak samostatný tekutý dipy, tak samostatný boostry. A určitě super používat spolu. A další novinkou, kterou máme, je rychlé ovoce a rychlá játra. Já mám tady dneska sebou rychlý ovoce a tahle kulička je fakt našlapaná. Když člověk vytáhne, čuchne k ní, tak automaticky je někde v exotice. Kulička se hezky odbaluje, dobře pracuje v té vodě skoro hned po vhození. Takže do studenější vody vřele doporučuji a myslím si, že tady, když to labe, má ještě nějakých 8 stupňů, takže by mohla dobře fungovat. Každopádně všechny naše kuličky se dají používat i v létě, jsou celoroční, hezky odbalujou a vůbec bych se nebál je použít kdykoliv a kdekoliv. Takže tak nějaké představení naší nové řady a našich kuliček HZ Boilies. Takže ať se u vody daří s našima výrobkama, snad se u té vody taky někdy sejdem. Mějte se, ahoj.